Milí posluchači Rádio Klasik Praha vám, jak samozřejmě dobře víte, po celých 24 hodin denně nabízí krásnou hudbu a my povětšinou tu hudbu vnímáme jako příjemnou relaxaci, doplnění denního programu, třeba jako odpočinek, možná někdy i jako vzdělání, ale asi nás úplně nenapadne, že ta krásná hudba a umění jako takové by mohlo sloužit třeba jako předmět našeho rozvíjení, našeho sebepoznání a o tom ví víc a doufám, že nám také prozradí víc paní Magdalena Vokáčová, která je psychologickým koučem, také arteterapeutem, je autorkou knih a věnuje se vlastně koučování jako takovému. Já vás tady moc ráda vítám, dobrý den. Dobrý den. O to víc, že jste prozradila, že jste také naší posluchačkou. Ano, velkou faninkou. Tak já jsem říkala, že vy se věnujete psychologickému koučování po té obecné stránce. Co to vlastně znamená? Koučování je vlastně pedagogika dospělých, bych to nazvala, která využívá různé psychologické metody a těch směrů je spousta. A psychologické koučování hodně vychází jako z klasické psychoterapie a čím vlastně já to ozvláštňuji, je to, já jsem vystudovala divadelní akademii a mám ráda umění a věřím, že umění tady je od toho, aby nám neseschla duše. Takže kombinuju tyhle psychologické postupy, které mají nějaký klasický základ, se všema možnýma formama umění. Mně připadá, že to koučování a psychologické koučování, že je takový trend moderní doby, že to přinesla poslední léta nebo desetiletí. Mám pravdu, nebo mě budete oponovat? No, koučování jako pod tou nálepkou marketingovou coaching, ano, je poslední desetiletí. Ale jinak si myslím, že to je něco, co je hrozně starýho, víc určitě než 2000 let. Je to vlastně zastavení se a přemýšlení nad životem, takže kdybychom hledali skutečné kořeny koučování, tak jdeme do základů filozofie, psychologie, vůbec nějakých možná i náboženství, úvah o člověku a jeho existenci. Pravdou je, že dnešní doba možná právě tou uspěchaností a tím, jak jste sama říkala, marketingem nebo konzumem nás trošku odklání od toho, abychom hledali sami sebe. Možná tam se právě vzala ta nová poloha, ta nová rovina toho, že se lidé k tomu zpátky vracejí a hledají sami sebe. Paradoxem je, že vlastně koučování původně sloužilo k navýšení efektivity a výkonnosti a tím, jak už jsme to všichni přehnali s těma technologiema a s tou výkonností a efektivitou a nejlepším využitím času, tak vlastně vznikla nová potřeba a to je zastavit se. A myslím, že to koučování, tak jak ho chápu já, je právě to zastavení se v dnešní době a vůbec si uvědomění, kdo jsem, co chci, úplně ty nejzákladnější otázky. Jakým způsobem se k tomu lze dobrat? Myslím, že dobrý způsob je vrátit se do dětství a uvědomit si, co mě bavilo v dětství, jaké jsem měl hry, kdo byl můj nejoblíbenější hrdina, moje nejoblíbenější knížka. Co mě bavilo ještě tehdy, než jsem se dozvěděl z médií, od rodičů, od učitelů, co by mě mělo bavit. A vy jste takovým průvodcem toho člověka, toho klienta, který ho vede k těmto úvahám a k té cestě zpět? Určitě, já mám ty nástroje, kterými ten člověk se může dostávat k sobě, ať už se to týká právě psychologie nebo umění. Ale hlavní práce je vždycky na tom klientovi. Jakým způsobem tedy můžete využívat právě cesty umění, ať už hudbu nebo i další umění, výtvarné umění a cokoliv nás napadne pod tím slovem? Hodně používám principy herectví, protože herectví je krásný v tom, že vyjadřuje ten vnitřní obsah člověka navenek. Psaní, protože se vůbec člověk dostane k sobě, u hudbu, protože je to zase nějaký vyjádření emocí, to, co je za slovy, to, co člověk slovy nevyjádří. Tak myslím si, že slouží vůbec všechny tyhle metody k přesnějšímu pojmenování a uchopení toho, kdo jsem v celé šíři, na co třeba jenom pouhá slova nestačí. A je to tak, že to je jenom po té stránce pasivní vnímání toho umění, anebo i aktivní? Ne, vůbec naopak, spíš aktivní, je spousta metod, jak skrz pohyb, zvuk, malování, kreslení, koláže vyjádřit to, kdo jsem. Ale zároveň já jsem teda i velký doporučovatel výstav, koncertů, spisovatelů, kterých by si lidi měli všimnout, protože hrozně těmhle lidem fandím a myslím si, že jsou důležitější lidi, co dělají takzvané neefektivní umění, který nemá žádný jako viditelný prospěch, takže má důležitější roli než kdy jindy, protože nás vrací k naší duchovní podstatě. Máte tady pocit, že právě to hledání této stránky osobnosti je takovou cestou, jak bojovat proti tomu konzumu a proti té spotřební nebo proti té snaze
užívat ten život po té spotřební stránce tak, jak nás ten dnešek a ta rychlost a veškeré ty okolnosti tlačí? Jo, pevně tomu věřím a vidím to i na svých klientech, že vlastně třeba spousta z nich se vrací k něčemu, co už dávno dělala, že měli svoje kapely, zpívali, hráli, poslouchali hudbu a vlastně ke mně přijdou kolikrát a říkají, no jo, já jsem 20 let vlastně vůbec nic neposlouchal, já jsem přestal poslouchat hudbu, já jsem přestal si zpívat, já jsem přestal kreslit. A myslím si, že opravdu to zastavení se a uvědomění si konečnosti naší existence a uvědomění si smrti vede právě k tomu, že si člověk řekne, že všechny ty blikající světýlka jsou tady výloh, jsou tady od toho, aby nás odvedli právě od toho přemýšlení nad koncem. Ale když si ho uvědomíme, tak nám to může právě posloužit k tomu, že si uvědomíme život jako takový a čemu chceme věnovat ten čas, který tady máme. Co si tedy myslíte, že to těm klientům vlastně přináší konkrétního? Vy říkáte v té obecné rovině nějaké sebeuvědomění nebo nějaké sebesmíření s tím, co jsem, ale ještě je to třeba takové oproštění od něčeho, nebo jak si to mohu? Rozumím tomu, k čemu to vlastně je. Tak. Já bych to možná pomenovala zjednodušeně, aby se neminuli s vlastním životem, protože spousta lidí vyrůstá v něčem, v nějaké představě, kým by měli být a co by měli chtít a co by měli dělat a snaží se naplnit tu představu o tom, ale vlastně když si dají tu práci a začnou objevovat, kdo skutečně jsou a co skutečně chtějí, tak je to může navést na naplněné žití, na realizaci jejich vlastního života. A prozraďte mi, když k vám klient přijde, jak to třeba probíhá po té konkrétní stránce, nějaké to vaše společné sezení? Nebo ta vaše cesta, to vaše průvodcovství. Ten začátek úplně neformální. Já si většinou snažím s klientama povídat a zjistit, kdo jsou, vlastně objevit ten jejich svět, protože každý člověk, a to je výsada mého povolání, že se můžu dívat na jednotlivé světy těch lidí, tak každý člověk má svůj specifický svět. A ten svět je krásný a je jedinečný. A já se snažím úplně na začátku pochopit svět toho člověka. To znamená, kdo je, jak žije, jak vypadá jeho všední den, o čem sní, čeho se bojí, po čem touží. Takže ze začátku vlastně je to takový rozjezd jako objevování jeho světa a ten klient ho ale objevuje se mnou, protože my máme často pocit, že náš talent, něco, co nám jde snadno, nebo ten náš svět, že je prostě úplně obyčejný, ne, teď je to náš svět a my ho známe, ale vlastně ten klient má najednou možnost dívat se na ten svět jakoby z odstupu a vidět tu jeho jedinečnost a i si uvědomovat teda, co do něj patří a co do něj nepatří. Prozraďte mi, jací lidé k vám přicházejí a odkud? Úplně různý. Tak já tím, že jsem vystudovala umění, tak vlastně z začátku hodně přicházelo lidi z té umělecké branže. Potom jsem dlouho pracovala pro korporace, takže jsem měla hodně manažerů. A dnes bych řekla, že to je takový úplně jako průřez lidí od ředitelů neziskovek přes různé sportovce. Pořád mám dost lidí z umění, ale mám soudce, právníky, lékaře. Je to široká škála lidí. A ti všichni mají tu potřebu nalézt sami sebe? No, možná si i vůbec definovat, co to pro ně je naplněný život, co to je úspěch a kdo jsou oni sami. No. A v téhle cestě vy jim tedy můžete pomoct svojí spoluúčastí? Já pevně věřím, že jo a myslím, že i z jejich jako reakcí to tak vypadá. A samozřejmě zažívám to, co každý odborník, že to, co perfektně vidím u druhých a umím pojmenovat a tak kolikrát nevidím u sebe, takže já potom sama chodím za svými kolegy. Tak a pokud by někdo měl třeba zájem se s vámi potkat, jakým způsobem se to může stát? Nejjednodušší, jak se mnou potkat, je přečíst si možná moji knížku, protože to je takový, že nemusí nikam docházet a může si z pohodlí domova říct, jestli vůbec ho Vokáčová zajímá. A pokud ho to zaujme, tak může pracovat ještě pořád sám, protože já jsem vytvořila psychologickou hru sebekoučovací karty Carpe Diem, právě na to, aby člověk mohl pracovat sám se sebou. To je druhý způsob, jak mě potkat. No a potom, když se rozhodne, že přímo jako dorazí k nám, tak mám na webových stránkách na sebe kontakt a může si domluvit konkrétní individuální sezení anebo se zúčastnit nějakého workshopu. Tak já věřím, že naše posluchače, naše společné povídání teď zaujalo. Já vám děkuji za tohle zajímavé povídání. Mým hostem byla koučka paní Magdalena Vokáčová. No vám přeji, ať máte řadu spokojených klientů a nám přeji, ať máme řadu spokojených posluchačů, kteří i prostřednictvím hudby najdou sami sebe. Děkuju. Děkuji za pozvání a přeji vše nejlepší Radio Klasik. Děkujeme, naslyšenou. Naslyšenou.